horká. Já jsem se tam, proč je to teď všechno prázdný, jako to nevaříte o víkendu? To vaříme jenom přes týden. Takže všechno musí být prázdný. Takže teď je všechno prázdný, čištění, ale začínají. Ahoj, se. My vlastně na vařně, skladíme to tady a pouštíme to dolů ke kvašení a tam to teď jede. Tam to je, ale tam prostě, tady to musí být tady nám stačí o 4 dny, aby jsme navařili 3 cekáčka, což je asi 3000 hektolitrů. A pak se to dělá srdce. Pátý den děláte hovno? Pátý den děláme hovno. Abyste měli v sobotu čas na srazy, takže v středu na Varně jsme uvařili mladinu horkou, tady ji schladíme, tady jsou za Pepou jsou chladiče. Tady za teplým Pepou schladujeme horkou mladinu. Takže mladinu skladíme na 10 stupňů, což je základná teplota. A ta mladina se čerpá dolů do tanků, kde je vlastně zakvašená kvasnicema a začíná kvašení. Takže tady to je jenom taková rychlovka, jenom se tady schladí. Takže zatím nealko, zatím jsme jako bez alkoholu. Tady nás to nezajímá. Přesně tak, já bych doporučoval se přesunout.